Hunter D, já jsem Hunter, vítejte u mého dalšího videa, tohle nigra si nevšimejte a už se teda ten už se teda ten nigger vrátil z té řeči a... OK, a je to teda další puk a to tentokrát 3. A na konci bychom si dali takový freestyle, že jo? Já tě přijedu. No, ano, ráno se chceš spát, nebo... Musíme se dostat dovnitř a to uděláme přes tuhletu díru, anebo že se nějak bugneme, takže já to udělám tím bugem a to, že si prostě sem spawnu barák, je čau. To se neříká. Tak já už můžete vidět rovnou dovnitř a pak napíšu jenom Ramp Destroy, ale můžu se tam dostat i tam. No a co, ale můžu se tam dostat i tam tím způsobem, ty jsi sekretář. Koukej se pořád nahoru, já tam prostě s něčím jedu. Sekretář. Ne, ticho, a je to takový bug v podstatě, jak můžete v podstatě vidět nahoru, je to úplně epický, tady pojď sem ke mně. To já snad, já jsem... To je fajnové růžové auto. No, není růžové. Já, a teď to je, jmenuje se Pepa. Pepa, jaký Pepa. Pojďme si vlastně. Ne, a můžete tu takhle chodit, takže půjdete ke zdi a napíšete rampa 7, nebo a prostě, abyste si tam dali nějakou rampu. Je to teda zase na samopu a ten, on tam právě letěl. A ono se stane právě tohle, to, že vás to... Koukejte na tohle. Ukaž svůj. To je prostě asasín. Uiii! Já jsem tu. A můžete v podstatě také vidět auta, není to žádný dobrý bug, ne, jo, aby se ho měli k nějakému neužití, ale prostě takhle můžete vidět třeba do míst, na kterých se nemůžete dostat. Na jaký místo se třeba nemůžu dostat kytáčko? Do mý řeky, to je tak všechno. To být fajné. A takhle to teda je buglí a můžete to dávat i na jiný místa. Místa. Třeba se to můžu dát. Ono se to bugne na druhou stranu. Nik sopa. Je čau. Prošla po tě trpaslíku. Ty jsi trpaslík ze země, os. To je kouzelní. Ne, podívej, tu nemůžeš prolíst, takový mini dveře. A pokud to chcete bugnout ještě jinak, že to tam nebude, okej, to si podělal, takže já tě zabiju. A jsem tu teda s Negrem, jeho kanál máte v popisu videa, takže se určitě na něj nedívejte, dávejte mu dislajky a nedávejte mu odběr a ty vy to... No, přesně tak. A vy, co jste mu ho dali, tak mu ho odhláste, takže já mu ho pak odhlásím. No tak já to by tak mít, to dělá sebe menší problém. Já to vystřihnu. Ne. A to zase já řeknu, je jako pí, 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 a jo, pokud to takhle chcete, jakoby mít i ve vzduchu, tak pojď za mnou. Počkej, já už tam jedu. To doslova. Jo, já tě vidím. Dobre. Je, to by tam bylo ještě. Jak jsi udělal? Wow! A feel good. Já se ještě upočkat. A tak normálně si hodíte freestyle, bitch! A pak napíšete rampa 7 a ono se vám to tady zase objeví. Ve vzduchu! Ty vole, až to spadne od tam toho. Ok, tak se tam portni a znova se tam dostanu. Až se tam dostanu, jak se tam znovu portnu? Nevím. To je tvůj problém, co? No! No homo! Ne, mami! Mami, to bolí! Mami, než napij mi na hlavu! Ty mě nenajdeš, já se kliknu! A můžu to šata? Ježiš, já tu nejsem! Já to věci pojednu! Tady mám! Počkat, já zkusím do té díry spadnout, já tam se zabiju, tebe taky zabiju. Já jsem tě zabil? Nezabil, já jsem zabil sebe. Já mám kde to rozstřel, že mám jenom stisnit. Protože ne, nevím, naskoč ke mně. Je to teda můj server, možná udělám pozvánku. Ne, nevím.
já kdyby to šlo, tak ji udělat zavřenou úplně, ale dobře. What the fuck, sir? Nevím, jestli to slyšíte. Buď ticho. Fucker. Oh, máme trošku problém. Co? Au. No, a to jsme nevřešili, tak nic. Au. Moje motorka. Tak to si užij, no. Jo, aspoň jsem se dostal nahoru, tak čau. Je. Sakra, zabijem tě za to. Dáme tady deathmatch v tom malém. Jdeme po schodech, které tu vlastně ani nejsou. Ej, tamhle pokračují ty schody. Jsem spadl. Mezi to. Parkour. Ne! Mami! Počkej, dám tady deathmatch, to musíte vidět, nic nedělej, počkej, event system, to musím tady dát deathmatch. Bude to za 10 sekund, odměna bude minus 1000. No tak to si trošku, ne? Ne, minus 100 tisíc, je to 100 tisíc, ne? Ne, není. Teď to je 100 tisíc. Zadat a na pozici, kde jsem, napišlo jméno event. Hej, vidíš tam vlevo, odměna minus 100 tisíc. Event začal. Kde jsi? Tady. Jo. Hej, zabil jste kolegu, minus 1000. Dostal jsi minus 1000? Wow, tam ty jsi dostal ještě plus, takže ty jsi dostal minus 10. 100 tisíc, to je 2 tisíc. A to jsou moje tanky. Moje tanky! Fight! What? Jsme zapisat, tak je zabijte, když jsme zapisat. Ne, tak tohle je konec videa a můžeš pozdravit. O, čestá, to tam parkem postřihne, takže. Takže nedávejte mu odběr, mě můžete dát odběr, jestli chcete. Můžete mi dávat i lajky, moc bych byl za to rád. Tomuhle nedávejte odběr ani lajky, proto jeho kanál nedám do popisu videa. To je přesně argument tady toho. Já dám do popisu kanál PewDiePie. Je to, že já jsem PewDiePie? Ne, to ne, já tam dám fejkovýho PewDiePie, který má 5 odběratelů. Tak, čau, vole. To říkám tobě. Aha, no. Tak, nazdálek. Ahoj.